Nechtěla nic víc, jenom najít v životě kus štěstí. I když jí život velmi často dával pěstí, chtěla si najít kluka, co bude ten pravý a po jeho boku krásné chvíle stráví. Po chvíli jako zázrak zjevil se před ní on, pak vysl do oka a nastal ten veliký zlom. Byla tak šťastná, cítila se jak v sedmém nebi, tu jejich lásku jim všichni kolem záviděli. Když byla bez něj, tak jí bylo strašně smutno, chtěla ho mít u sebe, znamenal pro ní všechno. Strašně ho milovala, byli spolu celé dny, s úsměvem na tváři drželi se za ruky. V jejich vztahu by si nenašel žádnou chybu, oba dva vážili si toho, že můžou být spolu, až do té doby, než se to všechno začalo hroutit a jejich společná budoucnost se začala bortit. Ale musela se mít, všechno je pryč, já vím, byla jsem naivní, chtěla jsem být jen ale musela se mít, všechno je pryč, já vím, byla jsem naivní. Jak to šla domů ze školy, tak hnedka volala mu, jestli by nešel za půl hoďky někam na procházku. On jí odpovídá, že se dneska musí učit, že by šel rád, ale že má toho moc do školy. Hodinu potom jí volá její kamarádka, proč je její kluk bez ní a je s ním jiná holka. Začala mu volat, ale telefon měl právě vyplý a v tu chvíli už to začalo být všechno jasný. Tak si nazula boty a hned utíkala za ní, běhala po městě, snažila se ho někde najít, nikde ho nenašla, tak utíkala rovnou k němu. V kapse měla klíče, co byly od jeho bytu, jak vešla dovnitř, tak to všechno uviděla. On seděl na gauči, vedle něho cizí žena, se slzami v očích se na něho podívala, zabouchla dveře a už se mu nikdy neozvala. Ale musela